Tady je Ráč, já vás srdečně zdravím u kartovzletu a to na týden od, a musím se podívat, na týden od 26. července. Samozřejmě je to i nadčasový výklad, takže pokud na něj kliknete někdy v budoucnu, může se týkat věcí, které právě teď aktuálně u vás probíhají. Tak, týden uběhnul. A musím říct, že pro mě to byl týden, nechci říct vyčerpávající, ale vlastně byl. protože jsem usilovně psal. Cvičilo to se mnou, dostal jsem se už na stranu 172. To je mazec. Takže se kniha pomalu rozrůstá. Jsem cirka někde v polovině, takže... Možná trošku za polovinou. Uvidíme, jak se to vyvine. No. Tak, mám tady kávičku. Teď mi chodí, že bych si mohl zapálit svíčku. Nemám to moc po ruce. Zapálím si svíčku. Tak. Zase všechno vrátím tam, kde bylo. Tak. Dobře. Zamíchám si karty jak nahoře, tak dolem. Dneska se nějak ochladilo. Mám se přeoblík. Tady celou dobu sedím pomalu jenom v kraťáskách a v tílku a dneska taky brr, mi chladno, tak jsem si vzal košily, dlouhý kalhoty. Tak. Občas mi někdo napíše, že si stále nezvyk na formu dárečkování. Co nedělám? Funguje to ve všem. V zasvěceních. Funguje to ve všem. Tak co? Mám jít do sebe. Jako kdybych tam předtím nebyl. Chodí mi tady věta, možná s tebou rezonuje něco jiného. Možná už začal věk, kdy budeš muset jít podle svého vlastního cítění. Možná jsou tvé rezonance dočasné, než se duše vymaní ze starých vzorů, starých cest a než se nadechne do nového, nepoznaného, Bohem uchváceného života. Jsou věci. Bohem uchváceného života. Jako kdyby... s námi zápasil, ale tak to není, jako úplně tam cítím energii, že je to správně, jo, že vlastně to, za čím jsem celou dobu přeci šel, o co jsem usiloval, tak teď se to bude jenom jako dít, jo, že Bohem uchvácený život je něco ve smyslu, tak konečně ty vyšší síly zdolaly moje ego. Konečně
jsem se podvolil. Vzdal jsem všechny svoje snahy. Konečně se můžu uvolnit do toho chaosu, do nic nedělání, konečně to nemusím vymýšlet, konečně můžu jenom bejt. Haleluja. No takhle nějak to tam cítím. No kdo by to nechtěl? No to jsou pěkný energie na příští týden. To se hodně pomíjete. Já teda asi taky. Já už tady si schořím na tom křesle. Teda na trůnu jsem si udělal trůn. Ježišmarja. No to teda, to je energie. No jo. Je, jsem si tady něco nevypnul, nějaký zvuky. Tak, dobrý. Je. Tak já teda nevím, přátelé. Já už asi budu na nebesích příští týden. Ježíš, to mě pobavilo. To je radosti. Tak konečně. Konečně se podvolíme. Toto trvalo. Toto trvalo. Jemine. Až mě normálně bolejí tváře, jak se směju. Jemine. Možná se nám vrátí taková radost do života. To nejde zastavit, to je úplně... Jemine. Tyjo, jak mě bolejí tváře. Jemine. Tak, asi si musím odpočinout. To jsem ještě začal vykládat. No. Ah, bože, no. Ano, životu. Princip nahoře. Ježišmarja, mě bolí pusa. Přitakání životu. No moc se nesměju. Princip dole, láska ke všem. Syntéza duchovní láska a ano, životu je výsledek. Takže to bych řekl, že je tahle energie. Co tady mám jako vykládat? Láska je klíčem ke všemu. Ježišmarja. Ježišmarja, jsem vůbec nečekal. Přitakání životu, láska ke všem, duchovní láska, ano, životu. Asi takhle to vypadá. Jestli ty karty jsou nějaký cinknutý. No, láska ke všem. No, co vám k tomu víc říct? No ne. To je docela silná energie. No. Není to paráda, když to nemusíme vymýšlet. Není paráda, když nemusíme jako vymýšlet, jak to bude. No. Pšt. Dobře. Není třeba nic říkat.
Mně tam úplně chodí jako velká snaha o vážnost, jakože někdo se snaží být strašně vážný. No tak toho asi ten život vyvede z omylu trochu. Jakože se někdo zapomněl smát sám sobě. Že vlastně ten život se stal tak vážným, že je mu z toho až do breku úplně, to cítím jako. A řekl bych, že to taky znám. No. Taky to umím. Bejt vážnej. A chodí mi tam, že když potkám někoho, kdo se jako upřímně směje, tak to poznám. Poznám to stejně jako poznám člověka, který se nesměje jako z pocitu šťastného srdce, ale směje se z nějaký vnitřní úzkosti. Z nějaký vnitřní nejistoty. Strachu. Jo, že smích může taky leckdy něco maskovat. Ale tady v tom případě mi chodí, že někdo kolem vás může probudit váš pláč nebo váš smích v závislosti na tom, co cítíte. A i ten smích může vyvolat pláč v někomu. Jo? Může, protože se tím osvobodí srdce, jo? Který je úzkostný. Takže to není špatně, jo, když se směju a někdo se z toho rozpláče. Jo, jeho srdce se potřebuje zbavit úzkosti. Nemusím tam mít špatný pocity z toho. A stejně tak naopak, když se někdo směje a já se u toho rozpláču, tak to neznamená, že ten, kdo se směje, je necitlivý. Jo, on probouzí vlastně moje srdce. Jo, moje srdce cítí, že se taky kdysi umělo jako radovat, smát se. No. Ještě není, nebo ještě to nutně neznamená, že se musím začít smát. Že se musím začít smát, že hned musím být na tom stejně jako ten druhej, nemusím. Můžu v klidu být jakoby v tom svým, můžu být v klidu ve svém smutku. Proto láska ke všem. Láska ke všem je láska k těm, kteří jsou radostní, ale i taky láska k těm, kteří jsou smutní, láska, kterým jsou ublížení, láska k těm, kteří jsou naštvaní, protože za vším je skrytá vlastně nějaká pravda. Pravda srdce. Jo. Když je někde hněv, tak je to, že ten člověk nenašel způsob, jak být sám se sebou soucitný. Ubližuje sám sobě a neví to. Jo, jsou to třeba momenty, kdy já sám se můžu u něčeho naštvat. Jak se ke mně někdo zachoval. Ale emocí, která mě ovládne, hněv, si ubližuju sám. Takže je dobré si říct, jsem soucitný sám se sebou, mám soucit sám se sebou. Kdo jiný by ho měl mít ke mně samotnému, než já sám. To už je potom něco, jako ta duchovní láska. Jo? To už je jako, že jsem ochotný připustit, že v mém životě má duchovní rozměr a také šanci. Jo.
A můžou to být nějaké každodenní boje, nemusí to být nic velkého, nemusí mě ovládnout hněv, při kterým rozbiju celou místnost. Může to být hněv prostě spojený s určitou konkrétní jednou situací, která není ani třeba nějak závažná, prostě proběhne a zmizí. Chodí mi říct, že za vším je vlastně ta láska. A jestliže karta říká láska ke všem, tak nikoho nevyjímá z toho všeho. Jo? A moje láska by měla proudit skutečně ke všem. Ovšem je to vědomá láska. A jsou to varianty lásky, kde vědomně třeba vím, že říct ne je velmi léčivé, jak pro mě, tak pro toho druhého. A je to taky láska. Pokud jsou to vědomně volená slova, pokud jsou to vědomá rozhodnutí, nemusím si vyčítat, když někomu řeknu ne. Je to léčivé. A bez toho, aniž bychom byli schopni říct ne, by nebyl něco jako osobní prostor, ve kterém můžu ochraňovat sám sebe. Nemohla by vznikat tvořivost. Vyčerpal bych svoji studánku. Takže ano, životu je také ne něčemu, někomu. A je to ozdravné. Jo. Je to ozdravné i ten moment, kdy jsem v situaci, která není vyřešená. Kde se třeba snažím zachovat vážnou tvář, ale ono to není tím řešením. Protože zase ubližuju sám sobě. Nevím, chodí mi tam něco pak jako odejít na chvíli, odstoupit od toho, dát si prostor, dát si vzdálenost. Že toto neplatí třeba v situacích, kde se dlouhodobě něco řeší, dlouhodobě něco nefunguje. Může být hodně sužující a přesto láska je za vším. Jo, když budete řešit problém se synem, jo, který je neposlušný, který vás trápí, který vám dělá naschvály, a teď je jedno, z jakého důvodu, jestli je to i pravda, nebo to je jenom vaše subjektivní vnímání, je to jedno. Tak pokud je to taková dlouhotrvající záležitost, tak je tam obzvlášť těžké sundat z toho srdce ty okovy a vystoupit z toho nějakým způsobem. Nádech a výdech. Chodí mi 17krát se otoč kolem své osy a spoj ruce na srdci. To je technika z andělů hvězdného Avalonu. Ne, že by se tam 17krát bylo nutné otočit kolem své vlastní osy, ale stačí někdy jednou. Tady v tom případě by to bylo 17krát se otoč kolem své osy a spoj ruce na srdci a prosiť klid a mír. To, že se otočím 17krát, je, že vlastně vytvářím energetický vír, vystupuju z toho energetického nastavení tak, jak to je, přivolávám si vlastně energie. Jo, opět mi tam chodí cvičení 5 Tibetanů teď v duchu, jo, když o tom jako hovořím, že tam je nějaký podobný princip. Tím já se vyvážu z té situace a procítím si klid a mír. Když už nemůžu odejít, jo, když už mi situace nedovoluje, abych zmizel, zavřel se někde nebo odjel na týden pryč, tak se 17krát otoč, spoj ruce na srdce a proceď klid a mír. To
je vážná technika. Pro vážný problémy a vážný situace. No třeba tam někdo je, třeba to někdo potřebuje. No. Takže tak. No, takže já pokračuju v psaní té knize a takovýmhle způsobem, tak jako s váma procházím teď, tuhle tu kartu vlastně procházím všechny ty jednotlivý anděly a proto to se mnou hodně cvičí. Tak jako teď s váma odžívám radost a lásku ke všem, tak včera jsem procházel vzkazy mrtvých, jo. Že jsou to za hustý procesy. Ale já věřím, že ta knížka Kronika, jo, všech andělů Hvězdního Avalonu je vlastně mega, mega léčivá. Já jsem si to uvědomil, že jsem dostal jeden takový e-mail, ve kterém mi někdo popsal svoji situaci, co řeší, že bych chtěl s tím pomoct. A já jsem si říkal, přesně, to by stačila ta kniha, jenom by si ji člověk přečet a věděl by. No jo. Jako věděl by ve smyslu, možná, že by neměl řešení hned, ale zvýšila by se mu vibrace, něco by se vyčistilo, že úplně vidím tu knihu jako super léčivou. Jako, když léčí takhle ona mě, co bude dělat s váma? Jo, tak a to asi nějak myslím. No jo. Tak. Ještě se tady ladím na tu kartu, mám ji tady odloženou. Tak já si ještě zavřu oči. Ne, ta informace, co jsem zahlíd, byla moje, ta se netýká vás. To nebylo nic jako, dobře. Ale když bych to zobecnil, to, co ze svého života vyloučím, zcela vědomě, to, co ze svého života vyloučím, se může vrátit samo. Pokud je to moje, tak se mi to vrátí. Jo? Pokud jsem se vzdal něčeho zbytečně, tak se mi to vrátí. A je to v pořádku. Tak. Asi jako rukavice v Grožňanském mystériu. Jo? Pokud ho máte, mrkněte na to. No, tak jo. Tak já si tady umetu stůl. No a půjdu psát, protože potřebuji dneska pokročit. A podívám se schválně. Je to docela dost těžký. Co mě dneska čeká? Janaliel, Exiziel, Dofazahiel, Bocachahiel a Akáš. Z těch pět andělů mě dneska čeká ke zpracování. No, to je dalších 20 stránek vlastně. Tak, kdo má doma anděle Hvězdního Avalonu, tak se může mrknout, o co se jedná. No a já se budu těšit příště. Pa, Valar Morghulis.